CZ a já vás vítám u nového tutoriálu na jak dělat takové lehké intro, takže my se na to vrhneme. Dáte si takhle a podržíte si to a dáte si, tady. A dáte rovinu, tady. Pak musíte to jakože držet a takhle to potom to pustíte a ono to udělá. Já už teda jednou vymažu. Tak a teď klikněte na tuhle, tady máte šířku. Máte si 9999. Já to skopíruju. To je taky 99. Tak, teď už to máte, tak dáte no graphic a tady dáte no text. Jo, dáte no text. Tak, teď to já se jakože nastavím tak, abych to jakože se viděl já. Jakože takhle. To můžeme takhle ještě oddalovat různě samozřejmě. Tímhle třeba. A nesmíte to mít jakože úplně venku, musíte to, aby se to aspoň trošičku dotýkalo. Teď si nazvu text, nebo tady kliknete na to a tady si takhle dáte tohle. Dáte tam nějaký svůj jméno, já se napíšu Dafont, CZ a teď si tady dáte 120. Je to hodně široký, ale to nevadí. Já se to teda stíším. Třeba to můžu zvětšit takhle. To nebylo tak široký. Tak, já stanu na 74. Tak, potom tady takhle otáčíte a můžete se různě dívat. No, jestli to se to takhle. Tak. Teď si kliknete sem. Ne, ještě vlastně. Já teď ctrl V a ctrl C a ctrl V. Tak a teď se mám jakože, jo, zaprosím dokrát. Text, ctrl V. A teď se vám jakože máte takhle dvojitý to písmo. Chápete? Tak, teď to necháte třeba takhle, ne? A zvětšíte to. Ne. Tak teda to je stejný. A tyhle písma jakože trošku můžete jakože takhle třeba dát. Ale to bylo jakože takový pěkný. A teď se to tady zase můžete dát takhle, ne? A takhle to vypadá nějak. Když si myslíte, že to není moc pěkný, tak to můžete dát takhle. A když to ani takhle tím jakože nebude pěkný, tak si to potom ještě můžete nějak nastavit. Jo, tady o tom. Tak, teď si kliknete dvakrát na tohle a udělá se vám takováhle gula na to, taky kliknete dvakrát, což vám takhle ukážu. Takhle. A dáme si barvu třeba, já si nastavím mod zelenou. Takovou zelenoučkou a to takhle vezmete. A vyberete si jakož na jakou to chcete. Já si to na první. Jak vidíte, jakože tady to není na tom, takže takhle to by to mělo být správně. A potom si tady vytvoříte další, což bude třeba, já nevím, modrou si nechám, ale dám jakože takovou světloučkou. No, světla, no, moc ta světla teda není, no, tady, no, tohle svítí. A teď si to dáte na tohle. A vypadá to nějak takhle. Ještě si tady takhle můžete kliknout na tohle. A ještě jsem tady zapomněla nejdřív na písmo si nastavit nějaký, do což se omlouvám. Ale doufám, že vám to jakože tak moc nevadí, ale jsem to asi načítal. Já tady nějaký vyberu. Já tady mám hodně pěkný písmo Hackett. Pokud ho máte i vy, tak si můžete samozřejmě dát, ale je to potom na vás. A nebo si tam dáme Bad Bomb. No. A teď zase musíte kliknout na to první, což je tady ten, a zase stane jakože je to ten Bad Bomb, tak a teď zase jakože zase musíte nastavit. Já nevím, jestli nejdřív byla zelená, nebo nejdřív byla zelená.
Tak, a teď, když se zase podíváte, tak se můžete podívat, jak to vypadá. Z druhé strany to je taky zelený. Takže jakože takhle to je pěkně propracované. Tak. Tak, teď si dáte na tohle dvakrát, tady si dáte zase na tu gůru a tady tohle dajte co na nejvíc tu bílou a odráživost bych si jakože taky dal. A zase takhle, ne? Jakože. Tak. Takhle třeba. Takhle hodíte na tu podlahu a udělá se vám bílá podlaha. A to takhle. Tak. Teď když si dáte takhle, tak si musíte ujistit přesně, jestli to máte na tom, nebo jakože jestli to aspoň tak... Jo, já to teda mám takhle. No. Tak, takže je to zatím dobrý. Tak, teď si dáte tady, jakože vy to máte zase jiný, tak si musíte najít světlo. Já to mám teda tady hned. Wow. Tohle světlo, což to jsem nechtěl. Světlo cíl, to nevím, co je. A teď si dáte takhle a dáte normálně tady světlo. A kdybyste se chtěli potom kameru, až budeme potřebovat, tak vy to máte nevím kde, ale já to mám tady, takže z toho si budete muset někde najít. Takže dáte takhle světlo. Takhle si to odsunete. A to asi budete vědět. Nebo si to třeba takhle. A teď dáme jakože trošku nahoru. Tak, ale si můžete podívat takhle. To je jakože tady to září. Tak. To asi bude stačit takhle. Takže to světlo máme. A teď tady si dáte, tady si klidně zase na to světlo. A tady si dáte stín měkký a tohle nic. A potom si třeba to můžete zase odlájet trošku dál, ale si dáte zase tohle a koukejte. A udělá se vám tohle, ale když tam nechcete, tak si tam prostě dejte normální, žádný, což jakože já bych taky dělala, ale jakože někdy si ho tam dávám, ale teď si ho dávat nebudem. Teda aspoň já se tam dávat nebudu. Alebo tak jakože, abych vám to ukázal, tak ho tam dám. Tak. Takže mám tam měkký a vypadá to teda takhle. Tak. Teď si dáte kameru, teda ne, nejdřív si nastavíte, kde to chcete jakože natáčet nejdřív, jakože takhle třeba. Třeba dám takhle, teď si najdete tu kameru, já ji mám teda tady. Já mám sledující kameru, já mám normální kameru, tu si nastavím. Teď, já tady mám tady kamery, a tady mám objekt jako kamera, vy byste tady úplně první mělo jakože, myslím, něco jako kamera, něco jakože pohled za kameru nebo navigace, potom se na to kliknete, nebo se vám tady něco objeví a jakože převtělíte se na to. Já se teda převtělím takhle objekt jako kamera a můžete to takhle dát. Takže takhle nejdřív si kliknete na rovinu a když už to máte, tak si kliknete tady a dáte klíč. Tak, už tady teda máte a teď si zase dáte rovinu. Zase si vyberete, pokud to chcete. Teď jsme si to, jo vlastně já jsem ještě zapomněl, že tohle jsme si měli dát na 200, no nevadí. Na 200, ne 2000, ne, ale na 200 a to jsem taky zapomněl, což se omlouvám. Vždycky stojíte takhle na 100 nebo na 80, tak na 90 to můžete dávat. A zase tady máte, zase si vyberete teda, pokud chcete tady jasno, tady mám 40 a dáte si furt musíte mít jakož teďka na rovinu zase a teď se zase namíříte někam jinam, kam to chcete. Tak a teď dáte kameru a dáte tam tohle. Teď si zase dáte rovina a zase si to třeba ještě někam dáte, jestli teda někam chcete. Já si třeba dám takhle. No já počkat, že já to musím mít takhle. Třeba to musím, já se nastavím na 60. A teď si to nějak otočím, třeba takhle, jak jsem říkal předtím. A teď, až dáme kameru a tohle. A teď by se nám mělo, vidíte? Takže teď to zapneme. Tak a tak.
tak, a tak. Takže takhle to může být. A ještě, jestli to chcete jakože ještě, tak třeba tady zase dáte rovinu a zase to uděláte, tak já si třeba ještě udělám potom zase třeba takhle. Aby to skončilo. Takže tak, dáte dáte kameru a dáte tohle. Ne, sakryš. Čekat, tak teď jsem to asi pokazil. Takže dáte si, zase vyberete si, kam to chcete, dáme třeba 70. A dáte zase tohle. Já si dám teda, jak jsem to chtěl předtím já. Tak třeba, ne, takhle jsem to chtěl, takhle. A dáte zase ten klíč. Ne, odstranit značky. Ne. Co? No, odstranit značky, odstranit na celý čas. Odstranit, to chce pryč. No, to snad nevadí. A teď zase nadáte tu kameru a dáte zase tohle. A zase teď se podíváme, jak bude vypadat. A nevím, prostě jsou zase dva. No, já jsem tady nějak pokazil. Já nevím, co jsem s tím udělal, ale takhle to prostě jakože normálně je. Když to máte a nechcete už nic dělat, tak si dáte rendering, tady dáte upravit nastavení renderingu, já tady mám něco, já to mám zase jiný, tady dáte 1280, tady dáte 780, myslím, ne 720, tak a teď si dáte tady od 0 do 80, dáte od 0 do 80, teď si dáte uložit a dáte si jakože kde to chcete uložit, tady někdy dáte formát a dáte, buď si dáte LV, anebo si dávejte JPEG, ale já nevím, jestli právě, že jako tohle nebo tohle, já si dám tohle. Dám tohle a teď si vyberete, jakože kam to chcete uložit, teď já třeba F, dáte takhle, to dáte, tady to vy to zase máte trošku jiný, jakože má tu větší verzi a teď se vám to bude dělat. Jak můžete vidět, bude se vám to dělat chviličku a až to bude, tak se vám ozvu. Zatím čau. Tak čau lidi, já už to mám, teda mě už se to vyrenderovalo. A když to máte takhle na 80, tak to takhle vypnete, tady taky dáte no a dáte, tady máte FF a dáte to nic není a teď si zapnete třeba takhle. No vidíte, ale mě to, jak jsem říkal, že mě se to moc nepovedlo. Takže tak, potom se hoďte samozřejmě do Camtasie, upravíte. Takže pokud se vám tady ten tutoriál líbil, nezapomeňte dát like, odběr, koment a určitě mi pište nějaké otázky do komentu, já je budu číst. V nějakém asku třeba venku, já nevím, no třeba venku a uvidíme se a zatím čau.